Tady nic není. Aha, ok, no tak kaž to na to. Mě zajímá, v jakém vzťáky jsme, jestli jsme v Somálsku, tak to chápu. Ale jinak nevím. Takže čau tě, já jsem on a já svítám u mojeho ďalšího videa, tentokrát jsem tu s Galilom. Ahoj. A jsem tu já dneska s Bauchyčom. Dobrý den, vážení diváci, a tady jsme nějaký. I'm Kubík, Austin, HP. Já bych si teda HPčko jiný nekoupil, ale okej. Okay. Okay. Zdravím všechny, čus, čus. A dneska si... Coca-Cola. A dneska si jdeme zahrát Survival Games. A myslím si, že já můžem napísat, že pozdrav tě do videa. Tak. Nasrat. Já vás zdravím v tomhle videu, jak máš mu zdravit do videa, když jsem ve videu. Chápete, to nedává smysl, že? Ej, tady je Coca-Cola. Já mám radši kofolu. Ano, a já mám nejradši fantu. A ještě lepší káva. Ej, to je jaký Hagrid, nebo co to je? To je Bagrid. To je, podívej ty ono. Já jsem troll. To je Bagrid. Bagrid. Tak dobré, tak budeme teda týmovať, prvú hru budeme týmovať a toto ostatné dve hry budeme proti sebe. Aby nám nepísali do komentárov, že Bauchyč, Mon, Galio, vy ste lami a podobné veci, chápete. Takže prvú hru budeme spolu a toto dva budeme proti sebe. Tak jo, jdeme to rozdrbat. Takže, frontální útok na... Budeme to brát vedle abecedy, takže Ado... Azome, Austin. Počkej, ale ty si vedle mňa. To je jedno. Já vím. OK, no tak všetci, takže všetci budeme bežať tam, kde pôjde Bauchyč. Takže Bauchyč, ty pôjdeš dozadu. Ale já bych si do středu pro česty. No akože potom, chápeš, potom. Jo, dobře, dobře, chápu to. Easy tactics, chápu, dobrý, no problem. Easy peasy. Okay. Počkej, o, mám meč. Mám diamanty. OK. Jdeme, záda, já zdrhám. Ano, já jdem za Bauchyčem. Já jdu za váma. Ty vogo! Ooooo, díky. Váma. Bauchyč, já jsem ti všetko zobral, okej. Okay. Já to nezobral, koukej co mám. Sword of Herobrine. Okej, okay, protože já jsem PvP master, no tak já to budem obraňovat. Ale on tady ve mě seká, no co tady děláš, nemě ty skřítku, jenom okay. Pacem. Našle. Okej, okay, zabil jsem ho. Bauchyč tu a máte helmu, kto nemá. Aha, já mám helmu. Okej, okay, vy máte, kto nemá meč tu a máte. Galo, tady máš sekeru, ta je průraznější. A tady máš i Helmuta, prosím tě, koukej. Helmuta? Ano. Dobrý den, já jsem Helmut, tady máme Česku, dobrý. To je Helmut. Je tam lepší meš, tak se vemte někdo, pojďte, nebo já vám ho vemu. O, tu je koň, tu je koň. A tebou. Danke. Gorby. Čo? Gorby dostane mečando. O, tak to tam je. Je to ten lev, o, však to je ono. Poď sem, já tě z... Hej, tak to bylo vtipný, ten kůň úplně zvednul ty nohy, jak kdybych chtěl ty čas. Tak já mám. Chci koně! Koně nechaj koňom. Jde, no. Gorby nechci říkat, ale je tady docela k poru, tak maximálně k jídlu tady. No, no vidíš, musíme jídlo mít, že jo, pacem, pakeničku. Pacem. Děkuju. Bauchyč zabiják. Ok, já radši tento med zoberem, lebo tak toho zobere jiný. Survival game, chápeš, to prostě musíš v rámci možností, jako ne, že bys to nějak... Ne, že bych měl něco proti koníčku, já mám koníčky rád, teda jednou jsem jako malej z něj spadl, svině jedna malá, ale... jinak, jako jinak dobrý, jako... Ale neles tam, no, doprčit. Čekaj, tak tam něž nebolo iba helma a meč drevený, takže... Já si říci kaktusy, to je nejlepší taktika, to vždycky běháš, dáváš za sebe ta kaktusy, oni se do toho bodnou. Tak, tohle je velice krásná vesnička, tady vidíte krásný, co to je, tyhle? Něco, a jdeme dál. Ok, toto je asi zvednutý strom. Tady něco, tady je Coca-Cola, pojď sem, za kofolu. Za Coca-Cola, je za tím, je tady. Kde? Tady je Coca-Cola. No vidíš, jak to jde. Okay, dobré, o, tu je česká, aha, niž tam není. Okay. Chcete boty? Měli jich fakt hodně. No ty vole. No, tak můžu si vybrat. Tady máš. O, kamenný meč. Nike, Adidas. No ty máte někdo nějaký look? Ne, já mám stringy, 4. A mám šípy, ale já mám sticky. Já mám taky právě, že šípy a byl... Někomu bych to chtěl dát. Ajdeme, v pohodě, hoši, já zapnu Google mapy, v pohodě.
Je to asi ťažko dať, čo bude, ty vole, zabukované dvere. Šípek, no výborný, mám ďalší šípek, no práve bol aj potahat. Okej, okay, ja ti môžem dať ďalších 10, lebo ja mne ich absolútne netreba. Ale všemu mi to je s tým urváze tak s tým, ne, jak s hviezdicama čínskejma, ne? Šurkeny! Okej, okay, nič tam je nejaký terorista, dobrý deň, pane terorista, mene sa Ricolto SVK. Pane Ricolto, vy umřete. Okej, okay. O, nechaj mi to veci, nechaj mi to veci. Hej, mám pekné veci. Ty čorky biznis. Čorky biznis. Okej, okay, tu nám sú také veci, tu nám sú tie české. Tu nám máš napríklad... Okej, okay, skilla. To ty už máš. Goldový meč, keď chceš, ale nechceš, lebo viem, že nechceš. Ja si zoberiem toto tu na... oči. Máš pravdu, nech... Oči. Nemáte tak? Aha, ja mám jedlo. Tam je ďalší. Je, to je gorbia. Ooo, mám jedlo. Wow, hej, Paukyš, Paukyš. Tu je tam čestka a v tej čestke sú nohavice a ty ich potrebuješ, že ti ich dám. To máš. Jo, sú tam je lepší bod. A tady je čestka uprostřed cesty, čmajs. Hej, hele, hele, děkuju. Narobinu. Bude, kolik toho máš na sebe? Proč čerkujete? Proč kradete? Teď to není důvod krát, jste konfigur. Je, čestka! Je, porázna. Jdeme dál. Tady už jsem pil, tady už je všechno vyprázněný, ale ne ode mě. Ok, tu je nějaká čestka, ale nevím, co tu je. Ok, nič tu není. O, kill, čorka. Kill eura. Macko ever, ty vole. Ano. Kill eura. Hoši, potřebujem taktické, taktickou něco. Hele, tamhle chestplay, to je taktický, vidíte, takhle musíte hledat. Mám chestplay, díky. Ty vole, tady máš nějaký laky. Tady máš gorby, pojď sem, tady máš taky chestplate. A, danke. Chestplate. Vidíte, vy říkáte, musíš na to jít takticky. Ale když pojďte za bochy, že máš vždycky něco najděte. Nebo když pojďte za nám. Potřebujeme štyky. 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 Co tady děláš, proč mě dělat, tady nic nenajdeme. To už je všechno vyčerpováno. Ještě je 5 naživé. Ještě 5 hráčů naživé. Ale a 103 jsme my, takže 2. Jako, to je problém. Jej, to je vůbec pohodě. Jedno... Jí, já jsem králík. Králík. Bum. Já mám nějaký potion. Co? Já mám regeneration. Ale... Oui. Já nemám nic. Oui. Ano, dobrý den, je tady něco? Bunny. Česká. Je tu česká, tam nič není. Tak u něj do PC. Ty vole, ale to je pekný skin. Tady nic není. Aha, okej, okay, no tak kaž to na to. Mě zajímá, v jakém vztáky jsme. Jestli jsme v Somálsku, tak to chápu. Ale jinak nevím. Jinak jsme v Americe. Jsme na divokom západě. No, tak... Tak to je no, Texas, no. Tak tam mají být rich boy. Ale to aby malo být whisky a ne regeneration, ne? A kde je takovej ten westernovej chumáč slámy, jak proždí okolo toho paru, jestli víte, co myslím. Jak se to jmenuje? Lokomotiva. Ne, já říkám slámu, jak prostě... Aha, okej, okay, já jsem tě nerozuměl. To je chumáč, víš co? Hej. Chumáč slámy. Ano, víme, čo, vo filmoch tak vietor a taky chumáč, to na taká guľka ide po zemi. Já mám 6 diamantů, na co myslou? Na kalhoty. Ne. Tak si vole, však si mal tam krafťák, si mohol nejaký krafťák zobrať a tam si vykraftí čas. Tak si udej kalhoty, ne? No aj kalhoty, ale aj chestplate, keď ale tak jako 6, takže potřebuješ ich na kalhoty, potřebuješ kolik? 7, ne? Tak hod, nebudeš mít poklopec, no. Okej, okay, takže za chvíľu začína deathmatch. No to sme v 3. Mám úplný lagy dneska. Hele, víte, co musíš udělat? Musíte udělat. Mu ne, musíš udělat frontální útok. Ježiš, už to začíná. Do prdě, to jsem nechtěl! Fuck, parkour. Kde mám králičí hop teď? A čo se děje teraz? My jsme 3. A plus ještě jeden, I'm Kubík. Toho musíme nájsť, a keď ho dostaneme... A keď ho zabijeme, no tak možno bude deathmatch. Ale ako na rovinu. Gorby to, že bude skákať do kolečka, neznamená, že ho najdem. Možno asi tak. Možná zdrhnu. Ok, ja preskočím takto, jak zajac. O, tu načiatka. Ok, nič tam je, nič je klasika. Tak. Ale zajac som byl ja pred skoku. Tak kde je? Kde pak si, haló? Nefunguje to, do prčík. Já bych šel tím na směrem. Možno shiftuje. Bauchyť, zapni háčky. Jo, počkej, hack. Ty vole, nebuchaj do něho. Já píšu hacky. Hack activated. Tak, dobrý. Pokud vidíš hacka, napiš lomeno report. Ale jak si napsat, že já chci aktivovat hack? Tak napiš hackser. Hacks,
Activated. To je dobrý, máme to, jdeme na to. Hax. Activated. Jdeme na to, já ho najdu. Hax. Jdeme na to. Vidíš, našel jsem věci, to je dobrá stopa. Okej, okay, já si zobrám masok. Masok? Masox. Či maso. Tady jsme ještě nebyli, ne? Tady jsme byli právě. Hej, to jsme právě že byli celý čas, ale on se může... To je to městečko. Ale on může být everywhere. No to je to, on tady nebude už. Městečko Palermo. Takže jde, hele, Česku slyším. Vidím ho, já říkám, že vím, kde je. Ty vole. Paneláku. Hax activated. Tady jsou schody, výborně, jdeme na schody. Okay. Jen jedno schodiště. Ok, a jak mile ho zabiješ, no tak začněme hněď boj, hněď. No jak počkej, já budu zraněnej, ten je... Aha, ok, nebo. No tak... Dobrý den, pane, on je diamantový! Ok, nebojuj. Teraz pojďme do středu, teraz pěkně pojďme do středu, počkejte. Já nejdu! Ok. Pojďte do středu. A nebauchy, ještě ma nechaj. Já tě nechám, neboj. Okay. Ale počkej, ještě se připravíme na to psychicky, nepůjdeme hned. Hehehe, však to je tak. Psychicky. To jak onen, a to fyzicky? To jak Porty a Vendali, keď hrali Skywars. Že ano, společně sa hezky najeme, tak mu hodí poison, takéže aby si nespedil, no tak tu nám máš vodu. Taký poison mu hodil. Ty vole, ja mám teraz pekne internetové lagy, okej, to sa nedá. O, ja mám Lukenzino. Traj funguje dokonca. A mám lag. Okej, nemám. Tak to máš blbé. Oh, Bauchyš mi je taký onen na... I am Terminator! Ty vole, no... OK, the final round, OK, takže ja si dám regeneration. Ale že po mne, vole, také je... Ty vole! Dobre, ty. Oh, aj prečo som si nezapol v PvP, tak šrpek. Ne, ja už mám malo srdiečok. OK. No takže už iba... Bauchyša Galilo, áno, Gorby, vieš ako som ťa učil? Sakra! Padli sme nejak, ne? OK, no tak toto kolo vyhral teda Bauchyš. Gorník! Počkej, my sme dobojovali. Kecaj. Ja som místo sprinte zmáčkl kvečko. Thing every time, but I don't think another drink's gonna make me lose my mind. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte nás aj naďalej a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa, áno, a ja som teraz všetkých poklikal a nevidím nikoho, takže čau! Čau! Čau!